Tak já se po tom krásném slovu mafie ještě zastavím u jednoho neméně krásného slova, což je ta lichva, kterou už jste zmiňoval. Jak máme u nás definovanou lichvu a jaké je její místo v celém tom systému? Daří se nám ji už eliminovat nebo aspoň ostrakizovat? Nedaří. Nedaří, když se podíváme na statistiky, tak každý rok je řešeno zhruba 10 až 20 případů lichvy. Naproti tomu je řešeno zhruba 4 000 úvěrových podvodů. To znamená, my, aby místo, aby jsme stíhali ty společnosti za lichvu, tak naopak stíháme lidi, kteří si půjčili za to, že způsobili úvěrový podvod, že třeba něco zamlčeli ve smlouvě. Je to přesně obrácené, je to zvrácené a bohužel to u nás vůbec nefunguje. Ta trestně právní odpovědnost vlastně často naráží na důkazní nouzi. Lidé nejsou vlastně, jsou zastrašováni, vyhrožováno a vlastně nakonec policie musí případ odložit, protože lidé vlastně nechtějí svědčit. Takový největší omyl, který je rozšířen u nás, je, že lichva rovná se vysoký úrok. Mm-hmm. Ale tak to vůbec není. Lichva je definována velmi široce v trestním zákoníku a je to v podstatě každé zneužití tísně nebo slabomyslnosti nebo rozpoložení momentálního toho člověka k vlastnímu obohacení. A vlastně to poskytnuté plnění je ve zjevném nepoměru k tomu, co člověk získal. To znamená typicky, já můžu poskytnout půjčku, která je bezúročná, ale ve chvíli, kdy ten člověk se dostane do problému, tak já si na to nabalím obrovské pokuty, penále, tak to je lichva. Tam úrok je nulový nebo minimální, ale to, že já jsem zneužil toho člověka, to, že jsem zneužil tu paní, o které jsem mluvil před chviličkou, která potřebovala 50 tisíc a já jsem z ní vylákal vlastně 10 tisíc a nic se mi neposkytlo, to je typický případ lichvy. Já jsem zneužil postavení toho člověka, to, že je v tísni, a zneužil jsem to ve svůj prospěch, ve své obohacení. A za to ten člověk by měl být odsouzen trestně právně. Ne, že ta smlouva je neplatná, nebo ne, že se vrátí těch 10 tisíc a ten člověk má jít do vězení. A to se bohužel u nás neděje. U nás se děje to, že většina smluv se vlastně shodí na tom, že je to rozpor s dobrými mravy. Ale to nejhorší, co se té společnosti může stát, je, že ta smlouva se zneplatní a ta společnost dostane zpátky to, co půjčila. Ale nic víc jí vlastně nehrozí. My potřebujeme, aby se tady mnohem víc rozvinula ta trestně právní rovina, aby vlastně tyto subjekty a tyto lidé vlastně byli trestně právně odpovědní a byli trestně za to stíhání a opravdu byli ve vězení. Nedávno tady byl případ právě dvou lichvářů, kteří neuvěřitelným způsobem vlastně obírali lidi o jejich nemovitosti, o bydlení, dělali z nich bezdomovce. Na začátku byl právě nízký úvěr. A co je na tom zarážící, je, že vlastně celé to bylo za přispění Radka Vondráčka, který je místopředseda sněmovny, vlastně třetí nejvyšší ústavní činitel v zemi. A ten jim dělal advokáta a vlastně celé to vlastně legalizoval za ně. To je něco, co je neuvěřitelné. A to je něco, proč jste velmi správně to nazvala mafií, protože ono, ten biznis zasahuje do nejvyšších pater politiky. Když se podíváme na vazby celé řady politiků právě na obchod s dluhy, ať už je to na exekuce nebo na lichvu, tak tam najdeme celou řadu jmén. Už jsem jmenoval Radka Vondráčka, Jaroslava Faltýnka, kteří vlastně jsou přímo napojení na subjekty, kteří se účastní právě obchodu s dluhy. Proto je tak těžké to vlastně zmínit, protože se to vlastně blokuje ze shora. Ten biznis je tak výnosný, že vlastně ty peníze potom můžete použít na to, abyste sponzorovala politické strany, abyste uplácela a vlastně snažila se ten biznis, který vám vyhovuje, udržet při životě. A ještě na začátku jsme se bavili o těch číslech, tak je důležité zmínit jedno velké číslo, strašně důležité v této souvislosti. A to je 300 miliard korun, které jsou vymáhány v exekucích dnes. A to jsou pouze exekuce vymáhány soukromými exekutory. Pak se samozřejmě jsou ještě exekuce státní, které vymáhají státní úřady. A když započítáme jenom to, co je vymáháno přes soukromé exekutory, tak je to 300 miliard na jistině. To znamená na té původní částce. Když započítáme úroky, pokuty, náklady na vymáhání, tak jsme někde kolem 600 miliard, možná 1 bilionu korun, který je vymáhán exekučně.
Takže proto to krásně dokresluje, jak obrovský biznis to je, jak obrovské peníze se v tom točí a kam se hrabou nějaké solární elektrárny na biznis exekuční.